jsem vlastní, to je škoda, ale prostě to připravit. Ty vole, hezky, neboj se tím softem trochu víc dopředu, nebo to otočeš ti jednou zpátky, to stíhneš úplně do kopce. Ne, znovu do toho dím, hezky. Ty vole, dva byly zahrné, jdi znovu. Thank you.
stolu. Pro třikrát se vyndám, bola taková napříjme. Co nedávám najednou. Srazíte se. Promiň. Sorry. Ale tohle umíš. Hezky. Kdybych nevydal ty 4 balony, tak už je hotovo. Pak tohle, tohle pěkně. A předtím jenom pomáhá. Do sítě, dva vzad. Těžký dám a lehkej metr. Se jich vydal 5, ty vole. To byla asi šance jediná. Yeah, ale to bylo překonat.
teďka šprinty. Musíš tam dostanout tady, ne? Málo, neboj se, pojď proti, hezky. Já to věděl, že to na konci vyjde, bo. Se bojí toho poskudet. Hezky.
hezky, Ondříku. Thank you.
tady. Prasátko, ale...
Hezky. Konečně jde. Nějaký přikoušlej jsem, vole, dneska. Musela klapinka, ty vole, to je jediné, co můžu asi. Ah. Hey, I don't care if you are.
Ne, prázdný, tak to zahraju lehce na tom rohu. Jasně, vole, 4-0 minuty, vole. To urvovu. Pojď. Ne. Nemůžeš do toho řeku, vole. To nedělej. Počkej. Připravně je to dobře, ale musel být dobře. Dneska těch příjmů, to tam můžu mít soft, když to kazím ten příjem. Co to dělám, když vím, že to... Co mám nacvičený, tak mě to tam nepustí. Jo. Ty vole.
šetřit nohu. Pomoc skoku to musí vzít. Vole, hezký lopte. Hezký. Ty krvou, co tu děláš? Prohej. Mám myslel, že ode mě jde polič, tak jsem přestal. Když forendy, tak to je vyřešit. Nahoru lehce. A nebo to prodáš. Dvakrát je ta páska kopne, že tam ještě na 3/4. Já se to jako vyhodí, že zahraješ na půl. Švihni. Jenom mi vyšel ten backendový trok, tak to bylo jenom jedno. Thank you.
kde je top spin, vole? Je to tady... Proč to chceš pinkat zase, vole? Švihni do toho. Chtělo mu to hraj. Před stolu. Hejbat, vole, tak tohle nehraj prostě. Zase, vyndám se. Tohle hru prohrávám, tyvo, to bych fakt blil. To jde, vole. Thank you.
všechno milimetr vedle.
aspoň dotyč. Ty nechceš, vole. Nedám prasat, no.
dopředu. Proč to točíš tu pálku, když jsi potlak? Hezky. Top spin. Ah!
ty, teď je tam čok, ale máš to ve kalendu. Ej, ty vole, mám to utočený dobře, já si to nedám. Hezky. Plus tou prázdnou, možná to dokážu dát 20 čísel. Topspinuj zase, podání do forehandu a pinkneš spodem. Proč? Hezky, když jsem tam, ale jsem pomalej. Hezky. Jsem nevěděl, co tam bylo.
prostě. To líbí, ne, mě ne, mně se tu nelíbíš ty, vole. Vždycky jsem hrál líp tam na té straně, spíš boduju tady. Tě. To je moc, dolů musím. Jsem tam, ale musím sepnout dolů, ne, ne narazit. Já jsem blbý. Já nemůžu tam doběhnout.
podívej, to bylo hezky. Prohej, takový frochtátko, prohej. Thank you.
zkusíš to zkazit dřív, než to zkazit. No, tak.
koule jak blázen. Thank you.
Ty bláho, co ty děláš? Já jsem to pochopil. To tak máme, když je to v pohodě.
ke stolu. Čo bylo, ale ty jo. To je přece ve švihnu do nízkýho, ale jak to mám tady, s tím ramenem a s tou rukou jsem jalovej. Promiň, mám štěstí. Topspin, dej ho, to nevadí, že tam nejsi úplně pořádně, ale to je lepší než ta šťouchačka. Ty vás co do toho. Tyhle on to letí dlouho, já tomu neustoupil, já myslím, že je za. Hraj. To je pitle, ale to se netrefí na stůl. Já
promiň. Váho. Promiň. No nic, škoda, musím si nechrát do zpátky. To je škoda. Ježiš, teď se sám trefil. Na stejný místo, to je ta tvé rotace. Já jsem se tu tam trefil v týleně. Pak se vám nevrátím už do týhry. Jestli já teď dám čup, tak se mi to vrátí, debile. Teď nemíjíš, no. Krátký zasíčku a to svět netrefoval, nebo se to dáme do prdeže. Na ještě. Tam se skapuje kozela. Ten se tam sklápil pěkně, kluky. Škoda, nedoška. Dělej, vole, nejsem na nohách vůbec.
zdravím Peťu. Nemůžu takto pasivní. Hra je to moc pasivní. Že rozlučí, tyhle. Jsem říkal, že jsem 100 let 2-0 neved, tyhle, tak jedna a, jedna. To všichni vmejí, ale to... Nohu. Dopředu! Můžeš tohle zkazit, pojď tam aktivněji. Jsem ho přikrmil trochu. To bylo tak pomalý, že já jsem čekal bombu. Už já to vyhoravit. Bylo ode mě vaše době. Jo, takhle. Nebylo, nebylo. Já už jsem době. Vytlučený blok. Pojď, pojď, pojď. Dobře. Makej, makej, makej. Proč to na forehandu přijímáš tou pábovkou, ty vole, dej tam topspin. Jsem vždycky. Já myslím, že tohle bylo vždycky, vole. Ne, tady určitě. Hezky. Je dlouhej. Hraj. Ale vedeš 5-4. Vynadám za to jednou a udělám to znovu. Což mi o tom švihá. To těžký si se jadu. Není, já tam nejsem, kde jsem nerozhodnej. Není to těžký, jen to rozbít, ale myslím. Je to rozhodlo, že do toho půjdu a nebo to se mi švihá. Já? Jo, jo.
nástroj do toho půjde, jak je mi jedno, co přijde, ale musím být v hlavě nastavené. A ne, že... Pojď, jdeme ještě. Promiň. Sorry. Do pytle! Pojď ještě, nebo boju. Už tam byl, no. Zkusíš takovýhle balón, no. Švihni, tak švihni, no. Já to začnu stahovat, dotáhnu to na 8-9. Ježišmarja, promiň, to jsem se. Prdele, já nevím, jak to mám hrát. Jsi mi vzal ten bagel. Konečně jsem jednou to je moje tutovka. A ty to nevadilo. Konečně jsem jednou na nás spát. Ježíš, promiň. Já jsem se zazděl leptou bloku, co to mám odevřený. Myslím to po týlení. Hraj. A to nesmíhám. Jsou dobrý. Jo, hezky tam padlo, to byla bábovka, to nebyl ten tvůj.
tentokrát to nevyšlo.
bude už prostě jenom vedlejší. To je zase tohle to.
prostě nic, vole, nic.